docela jsme z toho zmlácený. Jsme tomu motorkáři skočili pak na záda. Dneska auto fungovalo skvěle, akorát jak jsme včera prostě měli problémy, tak jsme startovali až ze zádu. Tu první část té etapy dneska my jsme si vytrpěli v prachu, ale někdy od třetiny etapy tak se nám to otevřelo a pak jsme si to užívali a i těžký duny přišly, ale jelo se nám dobře a pak jsme si to dneska užili a jsme spokojení. 7. místo je dobrý. Konečně jsme se vrátili na tu pozici někam, kam patříme, což nám teda udělalo obrovskou radost. A tím já bych chtěl zmínit poděkování mechanikům klukům, co na to do rána vyšívali, protože vlastně to dnešní 7. místo patří jim, takže díky kluci. Víceméně to dodělali těsně předtím, než my jsme ráno odjeli, takže za to ještě jednou velký dík a vážím si toho, jak kluci celou noc na to makali. Takže to nás spolu dneska. Ani minutu. A zase jste viděli východ slunce, ne? Jsme ještě opravovali doprovodku. Bohužel hned na začátku nás přibrzdila technická závada. Naštěstí se to stalo asi 10-15 km před neutralizací, kde nás čekali kluci. Celý tým vlítnul na to auto, během chvílky nám to opravili, takže jsme pokračovali dál. Když jsme vjeli do Dunového pole, tak jsme měli jeden takový docela brutální zážitek, kdy jsme přeskočili Dunu a přímo pod Dunou byl motorkář. Jsme šli z prudka na brzdy a ta Tatra se úplně postavila na špičku, ještě kousíček, tak jsme před ním oknem opřený o písek. Motorkář mezi tím odjel, nechal nás tam, dobře to dopadlo, ale jako málem jsme tomu motorkáři skočili fakt na záda. Hoy día fue una etapa muy dura, yo creo que una de las etapas más duras del Dakar. Partimos muy bien y a los pocos kilómetros me di cuenta que mi motor no funcionaba bien. Nos dimos cuenta que se había roto una manguera del turbo. Nos costó mucho llegar a la neutralización donde estaban nuestro equipo y los mecánicos. Estoy muy agradecido de Bagheera Racing y pude continuar la etapa. Llegamos muy retrasados con los punteros, pero llegamos a la meta y mañana es el último día, así que estamos contentos. Na začátku to jelo docela dobře, ale pak jsme dělali gumu v takovém řečišti. Kluci nám ji pomohli rychle udělat a vyrazili jsme znova, ale pak jsme chytli takový vláček těch malých bugín a než toto dostat se dopředu. Já si myslím, že jsme jeli nejrychlejší etapu, jako nejrychleji jsme to posílali do těch boulí a do těch výmolů, docela jsme z toho zmlácený. Konec jsme dojížděli za světel a za tmy. Celá etapa prašná, feš, ale opravdu hodně. Tohle není feš, ty vole, podívej. Čeho? Byl proužek vody a kapičku bláta, nic moc. Kapička. A jeli jsme pomalinko, už jsme to... To jel 4krát tu kapičku, ne? Já jsem se ráno obával, že nás pořadatel pořádně seseká ještě, ale bylo to docela v pohodě, jeli jsme za Pepou, stěnovali jsme ho. Pepa. Potom jsme měli úplně pro Toma parádní školu v Dunách, v posledních Dunách, těch velkých. Tam měl problém Karjakin, pak jsme jeli asi, já nevím, 10-15 kilometrů za ním a jsme se trošku hecli a řekli, hele, pojedeme to jeho tempo, podívali jsme se, jak to najíždí a dalo se mu stíhat, takže úplně jako úžasný. Dobře. No, já si myslím, že dnešní etapa obsahovala úplně všechno. Člověk se musel přizpůsobovat těm podmínkám, každou chvíli prostě jiným. My máme cíl jediný a to je dojet do cíle. Tu ztrátu máme velikou, takže to, že můžeme pomoct Pepovi, to je prostě samozřejmé, protože přednostní je tým samozřejmě než jednotlivý jezdec a jeho ego, takže my velice rádi Pepovi pomáháme a já doufám, že už v té poslední etapě nebude mít žádný problém, ale kdyby měl, jsme připraveni okamžitě přiskočit.
dobrá. Hele, kamazy jsme smazali. Pod koberec. Všechno jste vysáli. Zadupali pod koberec. Naším Mercedesem novým.